Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Serii o bezpečnosti a právu v kyberprostoru pro vás připravuje Václav Maněna. Vítám vás u dnešního dílu na téma fotky a ochrana soukromí, který jsme pro vás připravili s Pavlem Matějčkem. Pavle, vítej. Zdravím tě, Václava, a zdravím i vás, naši posluchači. Dobrý den. Je pravda, že dnešním tématem trochu navazujeme už na to téma předchozí, ale ještě než se tedy pustíme do těch technických hledisek, tak já bych možná trošičku na úvod připomněl, jak to vlastně je se souhlasem k fotografování. Protože zvlášť když přišlo GDPR, tak mám takový pocit, že hodně lidí v tom nemá úplně jasno. Je to tak clave, já mám úplně stejnou zkušenost a myslím si, že to právě celý hezky navazuje na to téma toho šarentingu, o kterém jsme se bavili minule, kdy jsme vlastně načínali takové to, že je vlastně normální někoho vyfotit a tu fotku zveřejnit. A jak je to teda z toho právního hlediska? Pokud se bavíme o soukromých osobách, to znamená, že ty si třeba chceš vyfotit kamaráda nebo něčí dítě, nebo zkrátka jakoukoliv cizí osobu, tak potřebuješ její souhlas. Tohle ale je v naší legislativě už zakotveno opravdu hodně dlouho a pokud vás to zajímá, tak ty konkrétní zákony a konkrétní odkazy na dokumenty najdete v popisu podcastu. Jednoduše jde říct, že když si kohokoliv potřebujeme vyfotit, musíme mít jeho souhlas. To, že potom přišlo to GDPR a hodně lidí má pocit, že to přišlo až s tím GDPR, tak možná je spíš proto, že se. S příchodem GDPR objevilo spoustu takových sporných případů, ale GDPR se jednoduše řečeno týká spíše organizací, typicky jsou to třeba školy nebo třeba živnostníků nebo lidí, kteří nějakým způsobem systematičtěji zpracovávají ty fotky. To je určitě zajímavý. A já si nicméně taky myslím, že dřív se to spíš tolik neřešilo, protože třeba lidi dřív tolik nepoužívali mobilní telefony, ty technologie nebyly tak široce dostupné, než to GDPR jako k nám přišlo. A nebo lidi o tom vlastně nebyli vůbec zvyklí přemýšlet, protože vlastně přišlo jako normální něco fotografovat. A teprve s tím GDPR, kdy se vlastně dostala tato problematika toho, že vlastně máme nějakou ochranu soukromí do širokého povědomí, tak se o to vlastně lidi začali zajímat. A proto se to možná s tím GDPRkem spíš spojují. Máš pravdu, je to i moje zkušenost. Pokud jde o tu českou legislativu, tak já jsem vždycky ty diskuze zaznamenal jenom na takových třeba těch odborných fórech fotografů, když mm. se řešilo tu problematika třeba v souvislosti s fotografováním lidí na ulici. Ale opravdu takové téma pro širokou veřejnost to začalo být možná až s příchodem GDPR a taky asi i s rozmachem sociálních sítí a s tím, že dneska mobilní telefony jsou v podstatě podle mého názoru jako primární nástroj pro většinu lidí pro pořizování fotek. A ono je to velice snadné a lákavé na jedno kliknutí tu fotku, nazdílet hned na sociální sítě, podívejte se, jsem tady na pláži nebo jsem na výletě a tady se hezky můžu pochlubit. A my už tady skloňujeme hodně krát slovo fotografie. Nicméně bych možná zmínil, že vlastně mladá generace už na fotografie moc nekouká. Pro ně už je ten statický obsah, jako je fotografie, nezajímavý. A hodně se, hodně se zaměřují jako na videa. Nicméně videí se týká, předpokládám, úplně to samé, co fotografii. Je to tak? Ano. To, o čem budeme dneska mluvit, se týká jak fotografií, tak videí. A když už jsme teda zmínili to zveřejňování fotografií a videí na ty sociální sítě, pokud bychom vlastně porušili nějaký z těch zákonů, který si zmiňoval, to znamená ty pravidla sepsaná v základní listině práv a svobod, případně nějaký z těch zákonů, které pak můžete najít tady v popisu toho podcastu, tak co by nám třeba hrozilo jako za postih, pokud bychom něco takového se třeba i jako nevědomky dopustili nějakého takového porušení? Moje zkušenost je taková, že obvykle dojde k tomu, že Ti přijde buď ze sociální sítě e, nějaké varování. Ono to varování často přijde i proto, že třeba někdo cizí tu fotografii vidí a nahlásí. Nebo ti třeba pozastaví ten účet. Typicky je to třeba i situace podobná té, když máš nějaký autorsky chráněný obsah, třeba video s cizí písničkou a nahraješ na Facebook nebo na YouTube tak ti taky ta sociální síť třeba napíše, že si není úplně jistá, že máš k tomu práva a že třeba ti nabíde nějaké řešení. Takže tady většinou dojde buď k pozastavení účtu, anebo k nějaké výzvě, ať tu fotografii třeba stáhneš. Je pravda, že ty sociální sítě, a bavíme se tedy o těch sítích, které umožňují i video, jako třeba TikTok, tak mají dle mého názoru docela srozumitelně napsané podmínky. Jsou napsané tak, aby jim rozuměl i Obyčejný uživatel a vycházejí vždycky z té legislativy v dané zemi. Ale je pravda, že málo kdo ty podmínky čte. Ale třeba uh, taková pěkná inspirace pro učitele je uh, TikTok. Autorská práva a vůbec použití TikToku ty jsou psány jako velice pěkně srozumitelně. Takže z pravidla dojde k tomu, že ti buď uh, stáhnou ten příspěvek, a nebo ti třeba v uh, nějakém horším případě pozastaví účet třeba na měsíc. Nedávno na to reagoval. I Twitter, kde trošičku je ještě víc zpřísnil ty podmínky, a tam je do, přímo v podmínkách Twitteru je napsáno, že nemůžeš tam nahrávat fotky lidí, jejich souhlas nemáš. Takže musíš opravdu, jakoby, když nahráš fotku, tak si být jistý, že ty lidi, kteří tam jsou, tak na té fotce, takže máš jejich souhlas. Já mám zase zkušenost z toho TikToku, kde vlastně při nahrávání videí rovnou při tom uploadu probíhá kontrola autorských práv a pokud je tam třeba rozpoznaný přesně, jak jsi říkal, nějaký zvuk, nějaká písnička, na kterou ty vlastně práva nemáš, tak ti jako TikTok nabídne, uh, nebo tě upozorní na to, že vlastně asi na to jako nemáš práva a můžeš tam použít nějaký z jejich songů, který má licencovaný, nebo pokud by k tomu dospěli až jako zpětně, že jste práva porušil, tak ti to video pozastaví a skrýho, je potom vlastně viditelné jenom tobě, takže ty o něj ve finále nepřicházíš. Podobný princip používá YouTube, tam se to jmenuje Content ID nebo Facebook a vlastně všechny sociální sítě. Ale u těch fotek máme právě problém, že těžko poznat, jestli když fotíš třeba na ulici člověka, tak neexistuje nějaká taková databáze lidí. Takže je těžko říct pro tu sociální sítě, jestli tu fotku opravdu k ní vlastníš autorská práva a jestli je to se souhlasem té fotografované osoby. Takže tohle vlastně mícháme dvě věci. Pojďme se vrátit zpátky k těm, řekněme, věcem, které se týkají ochrany spíš soukromí. To znamená, už vím, že potřebuju tedy souhlas té fotografované osoby, to v každém případě, a to potřebuji, i když třeba rozhodnu, že to dám na web, nemusíme se bavit jenom o sociálních sítích. Ale přeci jenom, Pavle, s těmi sociálními sítěmi se každé léto objevuje takový, bych řekl už starý známý fenomén, že hodně lidí si dá na třeba Facebook statut text a tam napíše nedávám Facebooku právo k šíření fotografií a tak dále. Setkal se s tím taky někdy? Ano, ano, setk setkal, dokonce si myslím, že je to zařazené i mezi hoaxy, takže takzvaný hoax, tak takové jako podvodná a šíře, podvodně šířená zpráva s nějakým klamavým obsahem, jo? takhle by se asi ten hoax dal definovat. Pokud by vás to zajímalo více, existuje na to skvělá stránka, která se jmenuje Hoax, česky psáno hoax.cz, takže tam se tyhle hoaxy můžete ověřit a tu na facebookový tam určitě mezi nimi najdete. Určitě je to asi dobré říct, že to tak samozřejmě není, ani to tak jako z nějakého právního hlediska být nemůže, protože vy v momentě, kdy jste si udělali na tom facebooku nebo i jiné sociální sítě nějaký účet, tak vlastně souhlasíte s těmi jejich podmínkami použití a to, co si napíšete do statusu, nemá žádnou právní váhu. Já si myslím, že tenhle ten hoax, jak říkáš, vychází z takového obecného nepochopení autorských práv. Proto jsem rád, že jsme i o autorských právech začali mluvit. Ono totiž jde o to, že lidé často mluví o tom, že na něco mají práva nebo nemají práva, nebo autorský zákon říká to a to. Ale ta autorská práva jsou jakoby dvojího typu. Jsou to osobnostní práva a to je třeba právo na to být vždycky uveden jako autor. A to ti nikdo nemůže vzít. Tyhle ty práva jsou nepřenosná, a nelze se jich vzdát. A pak jsou práva majetková. A ta majetková práva částečně je možné, když to řeknu, jednoduše převést na někoho. To znamená, třeba napíšeš knížku, tak samozřejmě nakladatel ti ji vydá. Není možné, aby zatajil, že jsi autorem té knihy ale třeba může s tou knižkou dál něco dělat, může ji třeba prodávat a tak dál. A podobně to máme i na těch sociálních sítích. Když tam nahrajeme video nebo když tam nahrajeme fotku, tak jsme stále autory. Autorství se nelze vzdát, nelze ho nějak na někoho převést, to už jsme si říkali. Ale pak jsou tady ty majetková práva a je možné, že třeba Facebook tu fotku chce dál šířit, nebo že ji třeba chce použít k nějakým marketingovým účelům. A k tomuhle právě mu dáváš to svolení, že částečně ty majetkový práva přecházejí na ten Facebook a to je přesně to, co si říkal, že odsouhlasujeme v těch podmínkách použití k těm jednotlivým sociálním sítím. A taky bych tady ještě upozornil, že ty podmínky se mohou i měnit. Občas se třeba přihlásíme na TikTok, na Facebook a tam vidíme, že aktualizovali jsme podmínky, podívejte se na to, co se mění. Takže tady opravdu buďte obezřetní a sledujte, jestli se tam něco nemění třeba ve váš neprospěch. Je to pravda a zrovna včera na mě bliklo, že vlastně Instagram aktualizoval podmínky použití po po, vlastně pro své uživatele a tyhle ty změny většinou přicházejí a je nutno říci, že často je to takzvaně tím malým písmem někde na konci. Takže většinou to přichází s nějakým updateem aplikace, případně vám to může přijít jenom do e-mailu a tak podobně. Takže je dobré se tohle z toho hlídat. A aby jsme vás neunudili tou právní činou, tak se teďka pojďme podívat už spíš na tu technickou část. Víme, že teda potřebujeme souhlas, víme, jak je to s těmi právě na sociálních sítích, no ale když už teda tu fotku v tom mobilu mám a souhlas teda mám taky, tak co vlastně ta sociální síť třeba o mě schromažduje o té fotce, nebo co, co ona z toho může zjistit, jak to tam je? Já jsem do o tom tématu nedávno přednášel v nějaké škole jako dětem a ty děti byly hrozně jako fascinovaný, když jsem vlastně řekl, že veškerá jejich jako online aktivita, kterou dělají, to znamená včetně to nahrávání fotek a tak dále, tak je jako nejenom monitorována, ale i jako vyhodnocována, samozřejmě jako logována, je přesně jako vidět, co kdy, kde, který uživatel dělal a s kým. To znamená, že všechny ty sociální sítě, všichni ty tzv. technologičtí giganti, jako je Facebook, Google, Apple a další, Microsoft a všichni těhle další, tak vlastně samozřejmě oni potřebují co nejvíce Víc dat, aby mohli pak třeba lépe cílit, reklamu a tak dále. Takže oni vlastně jako zjišťují informace k tomu, k jakým sítím jste připojeni, to znamená, jestli jste jako někde venku, jestli jste na wi jestli to získávají třeba geografickou polohu, mají nějaké informace, co jste jako navštívili třeba jako za stránky v té lokalitě, samozřejmě ví všechno o vašem operačním systému, prohlížeči, ve kterém pracujete a tak dále. Takže oni vlastně jako zpracovávají všechna data, která na tom zařízení, které používáte, tak oni ví všechno o tom vašem zařízení, o vás jako o poloze a všechno, co dělá ten váš uživatelský účet, který na tom zařízení je přihlášený. A samozřejmě se zaměřují i na nějaká data, která mohou vytěžit z těch fotografií. My jsme se tady už mnohokrát bavili o nějakých metadatech. To znamená, že i z té fotografie jsou schopni vytáhnout informace o tom, čím to bylo vyfoceno, kde to bylo vyfoceno, v kolik hodin, jaká tam byla třeba nastavená závěrka, jaké to fotka má rozlišení. A samozřejmě jsou tam také geografické, nebo údaje o geografické poloze, to znamená GPS, GPS lokality kde ta fotka byla vyfocená. Takže všechny tyhle ty věci, tyhle si sociální sítě vlastně jako zpracovávají, uchovávají si u nás a také se na těch fotkách dělá takzvaný face recognition neboli rozpoznávání obličeje a ta sociální síť se spojuje e, lidi, kteří na těch fotkách jsou vyfoceni a rozpozná je. Případně na těch sociálních sítích typu Facebook, Instagram a další můžeš označovat ty uživatele. Takže ty to té sociální sítě ještě usnadníš, protože ty tam ty uživatele klikneš na obličeje, řekneš ano, toto je prostě o to toto je Jan, prostě a tak dál. A takhle vlastně jako tu sociální síť vlastně nakrmíš těma informacemi a ona potom rozpoznává ty lidi. Někomu to může znít trošku hrůzostrašně, ale ono to jako má svou logiku, na ta sociální síť je sociální síť, to znamená, že si dělá ten networking a zjišťuje, koho ty vlastně znáš, s kým jsi v kontaktu, pak ti to třeba doporučí nějaké nové přátelé a něco podobného. Takže jestli to chápu dobře, tak jsme se teď vlastně bavili o tom, že když mám v tom mobilu fotky a mám nainstalovanou aplikaci u sociálních sítí. Takže ta aplikace tohleto, i když bych třeba tu fotku nikam nenahrál, tak tím, že má ta aplikace přístup k té fotce, tak si tyhle ty data může z toho mobilu jakoby vytáhnout. Ano, ano, ona se všechny tyhle data zpracovává. Tam je pak určitě důležité, to, o, čem se, o čem jsi předtím už mluvil ty, podívat se na ty konkrétní data uh, nebo na tu konkrétní smlouvu s tím koncovým uživatelem u té, které je sociální sítě, že ty podmínky se můžou lehce lišit. A tohle jsou takové obecné podmínky, které jako většina z těch služeb má. To jsou takové ty věci, o kterých oni ti řeknou, že je sbírají, oni to musí dodržovat. A někdy je možné se z některých těchto služeb jako odhlásit, třeba v případě Google, Facebooku, si můžeš někde v nastavení a soukromí zaškrtnout, že třeba nechceš, aby získávali nějaký typ informací. Ale samozřejmě ty nejdůležitější věci o tobě, oni vypovědně taku potřebují, takže z toho se nevyvážeš. Vlastně my někdy máme pocit, že třeba, já nevím, tomu Facebooku vypneme přístup k poloze. A teďka mu zapneme přístup k fotografiím, protože si řekneme, no jasně, tak fotky tam budu dávat, budu nahrávat na Facebook, tak tam ať ten přístup je. A ono, jestli jsem to pochopil dobře, ten Facebook se přes ty fotky třeba dostane i k těmhle těm údajům, jako je třeba poloha. Ano, ano, je to, je to, přesně tak. Všechny tyhle ty firmy to mají udělané úplně stejně. Oni vlastně málo kdo z těch uživatelů, třeba Apple do toho teďka docela jako vstoupil, kdy vlastně jako vyžaduje po uživatelích, aby ještě odsouhlasili nebo mají možnost zapnout pro tu aplikaci žádost o to, aby je ta aplikace nesledovala napříč jako dalšími platformami, napříč dalšími aplikacemi v tom telefonu a tak dále. A většina lidí tohle to využila. A myslím si, že Instagram přišel asi o 93% dat, který takhle jako dokázal, dokázal těm uživatelům jako by Jít pro sebe. Takže ty lidi vlastně na tohle to jako dneska hodně slyší. A když se teďka nainstalujete nově Facebook a on se vás zeptá, jestli mu jako dovolíte používat vaši GPS, aby vás mohl tam je napsáno ne přímo sledovat, ale by mohl jako sledovat vaši polohu, tak spousta lidí se o to soukromí dneska už více zajímá. Je to takové téma, které podle mě docela jako rezonuje. Takže většina lidí řekne, že ne, přesně jak říkáš. No jo, ale Facebook si teda ta vezme z té fotografie. Takže je to taková obezlička, bohužel, která jako funguje a z toho vy se nevyvážete, protože on ty metadata prostě sbírá. Na těch fotkách se často objevují citlivé údaje. Napadá mě, že třeba se tam může objevit nějaké heslo někde na papírku třeba, nebo nějaká citlivá informace, ze které ta poloha stejně jde jako odvodit. Tak prosím tě, na co bychom si měli dávat pozor a co bychom třeba z těch fotek měli nějak odstranit, nějaké zamazat? Ano, určitě slovenská ministrině informatiky by o tom asi mohla dlouho sáhle povídat. Určitě je dobré dávat si pozor na to, co vyfotíme. Já jsem se mnohokrát potkal s tím, že se třeba zaměstnanci ve škole, si vlastně učitelé, třeba si udělají nějakou fotografii třeba ve zborovně, nějakou společnou, kterou pak chtějí někam jako nazdílet, jo? že třeba udělali úspěšně nějaký projekt nebo jako že konec školního roku a tak dále. No a v pozadí vzadu je nástěnka a na té nástěnce jsou třeba nějaké citlivé údaje, prostě jako hesla nebo uh, nějaké jako poznámky, které nemají být Veřejnosti. Takže, prosím vás, je určitě dobré uh, se podívat na to, co je to OSINT, takzvaný Open Source Intelligence, dohledávání informací z veřejně dostupných zdrojů. A něco málo se o tom přečíst, protože pak budete trochu více paranoidní a budete se dávat pozor na to, co všechno se objevuje v pozadí těch fotografií. Protože i zdánlivě nevinné věci, jako třeba název ulice na té fotografii nebo právě nějaká nástěnka s nějakými citlivými údaje, která může být v pozadí nebo cokoliv dalšího, tak vlastně může vést k nějakému úniku datu anebo k vyzrazení nějakého tajemství. Takže je prosím pěkně dobré dávat si pozor na to, co tam je. Pokud se fotografujete, tak je dobré třeba i rozmazávat kompletně to pozadí, používat takový ten režim toho portrétu, pokud to váš telefon umožňuje nebo něco podobného. Případně jsou pak různé nástroje, kterými tu fotografii můžete upravit, ale na to jsou zase experty, takže možná se tě zeptám, čím je dobré upravovat nebo retušovat ty fotografie, aby to pak třeba nešlo snadno zobrazit. Já tu odpověď spíš tak trošku otočím a řeknu, čím to nedělat, protože velice často se setkáváme s tím, že právě na tom mobilu, když uděláme fotku, tak ono vůbec na tom mobilu je to ošemetné, protože přeci jenom tu fotku vidíte zmenšenou. Takže já bych určitě doporučoval první věc zvětšit si tu fotku a podívat se na všechny detaily. Typicky nedávno jsem třeba viděl fotografii, kde byl vyretušovaný řidič, jeho tvář, ale bylo tam zpětné zrcátko a v tom zpětném zrcátku ta tvář byla. Takže to je první věc. Určitě na tom mobilu, když teda s tou fotkou pracujete, tak si ji zvětšte. A druhá věc, čím to tedy nezamazat, tak většinou se setkávám s takovým nešvarem, že použijete takový ten zvýrazňovač. To je v podstatě jenom další vrstva, která se na té fotce přidá. A ona úplně jakoby nesmaže ty pixely pod tím. Ona na tom mobilu to budí dojem, že jsme to jakoby zamazali, že tam skrz to není vidět, ale je potom velice snadné tuhletu vrstvu vlastně zprůhlednit, jo, stačí zvednout kontrast na té fotce kolikrát. Takže na tohle určitě dát si pozor a spíš, když už teda chceme z té fotografie něco vyretušovat, tak je dobré použít nějaký ten nástroj typu guma, anebo klidně nějaký i štětec, o kterém fakt víme, že tedy to přemazává ty pixely. Kolikrát je to hlavně tím, že jsme zvyklí v tom mobilu používat k zamazání věcí na té fotografii tu vestavenou aplikaci. To znamená, vyfotím, potom dám upravit, no a ten vestavený editor nám tam nabídne nějaké ty pastelky, nějaké zvýrazňovače, my šáhneme potom zvýrazňovači, protože je nejtlustší. Možná bychom si tady mohli říct, že existují i docela krásné aplikace, které je dobré v tom mobilu mít na upravu fotografií. Tak třeba já používám na toho aplikaci Snapseed, kde je spoustu takových těch nástrojů, jak si říkal, i na, tom, na, to rozmazání, takže kdo to na mobilu nemá, tak tam je možné simulovat právě tu portrétní fotografii, to, to rozmazání. No a to samotné rozmazání, když už jsme u toho, tak hlavně u různých spz a u různých dalších takových textů, tak často nemusí se vůbec vyplatit, protože existují různé nástroje na internetu, které právě i z takhle rozmazaného, rozkostičkovaného textu dokáží to zrekonstruovat, co tam původně bylo. Takže já určitě doporučuji nějakou gumu, anebo opravdu nějaký štětec nebo tušku, ale rozhodně ne, teda ten zvýrazňovač a rozhodně být si jistý, že to tedy opravdu přemazává ty pixely. Já bych možná přidal ještě jeden typ na aplikace, my jsme tady zmiňovali ty metadata a pokud byste chtěli ty metadata odstranit z té fotografie, ještě než ji někomu pošlete, protože třeba při sdílení těch fotografií rodičům, kamarádům nebo někomu dalšímu, tak třeba nechcete, aby dostali originál té fotografie, takže pokud to nebudete nahrávat na to sociální síť, která si ty metadata ořízne, můžete použít nějaký nástroj, typicky pro Android, můj oblíbený PhotoExif Editor, který vlastně umí ty metadata upravit nebo odstranit a vy tomu člověku pošlete už vlastně fotografii bez těch metadat, takže doporučuji něco podobného používat také. A to byla krásná rada na závěr. Přejeme vám s Pavlem pěkné léto a věřím, že teď budete mít zase o něco méně starostí s fotografiemi, protože i jak jsme si dneska říkali, spoustu těch věcí můžeme ovlivnit jenom zdravým rozumem. Děkuji za dobrou radu Václavé, přeji vám opravdu krásné léto všem a budu se těšit u dalšího dílu našeho podcastu Naslyšenou.